Už nemohu žít. Už mě toto nebaví. Dovedli jsi to nejvyšší vrcholek tohohle z toho oběd. Skočím! No, no, no! Pane. Halo. Naštěstí jsem doktor. Je mrtvý. Musím ho otáhnout. A teď už ho jen pohřbíme. Jo, to je velmi kvalitní žračka. Dáme to radši takhle. Tak, teď je to lepší. Mi chybě, děvale. Zjistil jsem si tvoje jméno přes internet, když tak. Nazar. Aby to nikdo nepoznal. Kde je ta kytka? Kytička! Kytičko! Kytičko! Ne! Kurva! Ejda! Ejda! Kytičko? Kytičko! Kytička. Jo, měl jsem tě rád. Tak, teď to bude krásné. Pohřbím tě tu. Stejně už jsi mrtvá. Nechám tě tady, to má kytko. A teď vylezu nahoru. Co to děláš, dělo, dělo? Tak nic. Jdu za tebou, dělo. Děvole! Jsi v pořádku, děvo? Děvole! Pane? To byl hrozný sen! Dobrý míč. Takže to byl jen sen. Dvojtej sen. Hroznej sen. Ne, sen to nebyl. To byl hrozný sen. Pojď ten sen, trojtej sen. A naštěstí to byl jen sen. No, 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 no. Dole? Takže to nebyl sen. Pane bože. Ježiš, tady už nemůžu být. Ježiš, tady je tělíčko. Počkat. Počkej k sobě. Jo, to je skládačka. Ježiš, to nejde vzít. Skoro.
To je jedno, tak jelo tady, nechám já si dohrát. Oh yes! To je skvělá věc, to si musím vzít domů.